Tak ahoj, jsem tady v pořadí s pátým filmem husitskou tématikou, a to sice filmem, který byl sice natočen jako první, ale v pořadí historickém je vlastně na pátém místě a je to film Jan Roháč z Dubé. Jan Roháč z Dubé je samozřejmě významná postava husitství, on bojoval, ale teď je částečně novými historiky očištěn. Další postava je Rokycana. Jan Rokycana, což byl vlastně po bitvě u Rypan nejvyšší zvolený husitský kněz, vůdce toho husitského, té husitské církve, dalo by se takhle říci. Následně je tam mistr Velvár, což je taky skutečná postava. Je tam Jakub Vlk. Tento Jakub Vlk je znám už po smrti Jana Žilinského, kdy se stal jeho nástupcem a kazatelem ve chrámu Panny Marie Sněžné v Praze. Tady ten film už na začátku je vidět, že sice nedosahuje takového množství komparzů a koní, jako má potom Vávrova trilogie, přesto na to, že je ten film tak starý, jak starý je, tak komparz, včetně kulis, včetně bojových vozů a všeho možného, je tam také velký a myslím si, že ač, jak říkám, je menší, tak současná kinematografie není nějakého takovéhoto počinu vůbec. Postavy jako Puškař Zelený, Baba, to je další postava, a Vyšek Račínský, což byl polský šlechtic, jsou skutečné postavy, které jsou doložené a bohužel po progresionu byly s Janem Roháčem popraveni. Pravda je, že do Jihlavy Zikmund slíbil svolání sněmu, kde slíbil potvrdit všechny čtyři pražské artikuly, ale to samozřejmě nebyl úplně cíl té agresivnější strany, té husitské, táborské strany, a proto docházelo k rozporům právě mezi Janem Rokycanou, tím umírněným husitou, a tou ještě přežívající roháčovsko-táborskou koalicí, která chtěla za každou cenu prosadit jiného krále, a ten Vyšek Račínský nabídl právě polského krále Jagellonského. Opět se zde vyskytuje nám již známá postava Oldřich z Rožmberka, velice mocný jihočeský šlechtic, a objevuje se zde Diviš Bořek z Miletínka, což je samozřejmě také významná postava, která vlastně co by vítěz v uvozovkách od Lipan dostala určité pravomoci od Zikmunda. A stejně tak Menhard z Hradce. Oni všechny ty postavy samozřejmě jsou skutečné a během těch 14, nebo tady v tom případě až dá se říct 17 let bojů, několikrát přestoupili mezi katolickou, umírněnou, radikální stranou a speciálně Diviš Bořek z Miletínka a také Čeněk z Wartenberka, o kterém už jsem mluvil, byli takoví překabátníci a jak se jim zrovna hodilo, tak na tu stranu se přiklonili. Ti kumáni, kteří byli vlastně osobní stráží a takovou tou nejbližší ochrankou císaře Zikmunda, byli vlastně Maďaři a podle toho v tom filmu je i navrženo kostymérem jejich vlastně zbroj, jejich brnění. Ono také ve skutečnosti opravdu vypadalo. A že docházelo k těm bouřím v Praze, to je také pravda. A že teda Roháč odchází na Sion, kde se opevnil se svými nejbližšími, je také pravda. A pravda je ale ta, že Sion nebyl v podstatě hrad, nebo není ani v současné době hrad, který by bylo možno nějakým způsobem bránit. Bylo to spíš takové duchovní místo, prostě Sion, ten odkaz na Bibli, a nějaké opevňovací práce probíhaly ve velkém schonu. On to byl spíš už na tu dobu takový zámek, spíš určený k pohodlnému žití. Do dnešních dnů se dochovaly poměrně velkého pozůstatky, jsou teď vyčištěné vlastně od náletových dřevin, je to vykopáno vlastně z té hlíny, kde ještě před 10-15 lety v podstatě nebyly vidět ty prostory, tak teďka už jsou odkryté. No a kdo se tam k tomu dostane?
tak může se podívat na oblehací práce a oblehatelské tábory, které okolo vytvořil Hince Ptáček z Pirkštejna. Což byl ve filmu se říká, že to byl, nebo respektive, že Jan Rohlač z Dubé byl bratr matky Hince Ptáčka. Ono se to úplně přesně neví, ale nebo je to poměrně zamotaný ten rodokmen, ale pravda je, že pokrevně spolu byli zpřízněni. Jak je ve filmu spodobněno, tak Jan Rokycana skutečně přichází o své výhradní místo na hrazu jeho Křišťan z Prachatic a Jan Rokycana potom na dlouhých 11 let odchází na Kunětickou horu, kde žije pod patronací diviše Bořka z Miletínka. Když tam vidíte, že císař Zikmund chodí o holy, tak to je skutečnost. On trpěl dnou a v podstatě ke konci života velice špatně chodil, pak mu amputovali i palec u nohy, ale to vůbec nepomohlo a nějaká ta sněď se potom rozšířila do těla. Že po 4 měsících obléhání Hincem Ptáčkem byl Sion dobyt, je pravda. A pravda je ta, že byl dobyt až pomocí kumánů, protože ten Hince moc se k tomu dobývání hradu neměl. Dokonce mezi sebou oblehatelé a obléhání vedli i návštěvy a podobně. A taková ta myšlenka, že byly podkopány hradby, to se dlouho soudilo, takže ve filmu v té době, kdy se natáčelo, tak ještě tato myšlenka byla, ale historici potom a archeologové prokázali, že nic takového na hradě nebylo. Že byly na hradě Sion uchovány zemské desky, jak je ve filmu vidět, je pravda. A že Jan Roháč byl potom v Praze, zřejmě v místě, kde je křižovatka u Bulhara, oběšen na několika patrové šibenici se zlatými okovy a v šarlatovém plášti. Byl pověšen na nejvyšším místě spolu se svými blízkými obránci hradu, je také pravda. A pravda je snad i to, jak je ve filmu vidět, že tvrdí, že radši si nechá oči vypálit, než by císař Zikmunda viděl. Další pravda je ta, že císař Zikmund umírá 3 měsíce po Roháčovi při útěku z Čech, při útěku z Prahy, umírá u Znojma a vlastně to docílit království nebo docílit královskou korunu nad Čechama se mu téměř nepodařilo, neměl vlastně až do konce své éry při tom panování klid a o to husitům šlo. Diviš Bořek z Miletínka potom navázal a byl to asi opravdu jeden z posledních takových odpůrců. On opověděl už císaři a později se k němu přidal i Jan Rokycana, jak už jsem říkal, žil u něj na hradě Kunětická hora. No a tam už potom ale samozřejmě se celá ta myšlenka toho husitství rozplyzla, protože už nikdy se ten český národ tak nestmelil jako po tom roce 1420 a až do toho roku, dejme tomu 1432-33, pak už nastaly ty rozpory. Takže tenhle film doporučuji, není vůbec špatný, má to spát, je poměrně krátký, takže se u toho nikdo nebude nudit a ty bojové scény na tom hradě Sionu jsou poměrně hezky udělaný.